Zdarac lidi, jsem Jay, jsem zpět. To je úžasný. Fajn, takže blok číslo 2. A čus, zdarec, nazdar. Takže tento téma bych chtěl dát teda volbám. Zde si všichni všimli, tak dneska byly volby, myslím, teda aspoň u nás byly volby. Dneska jsem v školu. U nás byly volby a jako já jsem chtěl jako trochu se rozkysat o tom, jako čemu to vlastně všechno bude, teď je to stejně k hovnu. Jako, je to dementní. Když de facto my volíme nějaký politiky. Ty tam pak všechno rozsedou, rozkradou, rozčorujou, jako tady já čornu bráchovi v Marsku. Tak nějak to kurva rozkradou, jako, proč? Proč se tam ještě serou fašisti? Tam jsou politici strany, který jsou fašistický. Fašisti, tam jsou fašisti, když tak vezmete, tak tam jsou zasraný fašisti. Takže na jedné straně máme fašisty. Na druhé straně máme komunisty. Soudruh fašista, dobrý den soudruh, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jako, co to kurva? Proč? Proč tady ty dva, už tady jednou tady rozesrali, proč se to zase serou? Proč? Už tady fašouti to jednou rozesrali. Komunisti tady rozesrávali x let. Fašisti zavinili druhou světovou válku. Komunisti tady rozesrali totálně. Proč? Potom strana Pirátů. Piráti, to je strana, která de facto nemá šanci uspět. Ty nemají šanci. Jako upřímně, nemají šanci. Můj názor, nemají šanci. Ty nemají šanci prostě. Jako jo, je fajn, že chtějí zlegalizovat stahování filmů, to jo. Ale jak to pak přijou producenti, že jo. Ty filmy se pak musí do čeho dělat. A ty prachy, který ty producenti přijdou z toho stahování, to pak bude chvíli těch filmů a pak budou stát za hovno. Na hovno. Budou úplně na piču, jak Babovřesky teď. Úplně na hovno. Potom tu máme ODSK a ČSSDčko. ODSK to jsou jak modrý šmoulové. ČSSDčko to je ty vole nějaký pomeranče otravný. Hnusný, jo? To je pomerančem, to nesedí. Každopádně, ODSK díky těm, jako ty proti jejich vládě, to je něco říká. Proti jejich vládě nic nemám. Ty jsou prostě ale... Ty jsou sami o sobě. Na hovno. Ale máma? Čekejte. Ano? Fajn, omluvte tady to. Komunisti, ne, blbost. ODS. Mladý šmolové. Ty se tady serou, někde prdeli se tady serou ve svém parlamentu, čorujou nám věc, čorujou prachy, vys Kalousek, to ne Kalousek. No to on tak sral. Hej, tady to tam sral, prostě jaký chuť to tam sral, a na druhé straně ČSSDčka. Ty jsou... rád. Kreténi. Čorky. To jsou větší čorky než já. Au, to jsem posral. Pokus číslo 2. Větší čorky než já. Au, to prdela. Nejde mi to. Fakt, teď jsou to kokoti. Krátím to. Potom tady máme Zemanovce. To je no comment. Prostě Zemanovci to vypadá nějak, jejich strana by vypadá nějak takhle. Vážený pane předsedo poslanecké strany, já věřím, že jste velice inteligentní člověk, ovšem ne až tak inteligentní, jak bych od vás očekával. Ovšem, je to velice moudrá otázka, pane předsedo, že se ptáte na mou zálibu. Moje záliba je především má tvrz na Vysočině. Pokud opomíním pití občasného alkoholu,
a mé občasné virózy myslím, že jsem v celku dobrý prezident a má... Je to hrůza. Jako proč? Co to kurva je? Potom tu máme ANO s panem Klausem, to je. Ne, blbost, ANO není Klaus. To jmenuje sračky. Teď jsem se přeřek. Nesuďte mě! Přeřek jsem se, kurva. Dobře, pak to je strana ANO. To je takový to, ano, uděláme to lepší, ano, uděláme to lepší, ano. What the fuck? Prostě proč? Co je to zase za dalšího chuje? Jaký dement to vymyslel? Pak tady je strana Madame Bobošíkové. To vypadá nějak asi... Nevím, jak to vypadá. S ní je to... No a prostě, tohle mi se líbilo, jestli jo, tak dejte palec nahoru, jestli ne, tak ještě volat komunisty. Takže zatím tanec.